Když nastane čas výběru autosedačky pro vaše dítě, je třeba zvážit řadu věcí, především jeho bezpečnost a pohodlí. Další důležité faktory jsou praktičnost a flexibilita. Autosedačka DualFix iSize byla vyrobena v Německu v nejvyšší kvalitě a podle nejpřísnějších bezpečnostních standardů. Nabízí však ještě mnohem více. Jak vaše dítě poroste, sedačka poroste s ním od narození do 4 let. Možnost otočení autosedačky o 360 stupňů umožňuje snadno a rychle změnit její polohu, posměru anebo protisměru jízdy. Otočením sedačky o 90 stupňů směrem k otevřeným dveřím zaparkovaného auta umožňuje mnohem jednodušší a pohodlnější způsob usazení dítěte do sedačky nebo jeho výjmutí ze sedačky ven. iSize je prvek nové bezpečnostní směrnice ECE R129, která předepisuje polohu dítěte proti směru jízdy minimálně do 15 měsíců věku a tělesné výšky 76 cm. Více informací o iSize naleznete na našich webových stránkách. Z pohledu bezpečnosti vašeho dítěte je zvládnutí sil působících při nárazu zcela zásadní pro jeho maximální ochranu. S tímto cílem jsme vyvinuli jedinečný bezpečnostní systém, který chrání vaše dítě při nehodě. Boční náraz je pro děti obzvláště nebezpečný, protože boční ochranná zóna auta je podstatně menší, než je v případě čelního nárazu. Proto jsme vyvinuli technologii Sight Inside, vylepšenou ochranu proti bočnímu nárazu. Hluboké, měkce polstrované bočnice navíc fungují jako dodatečná ochrana, která pohlcuje sílu bočního nárazu a ještě více minimalizuje riziko zranění dítěte. Naše opěrka hlavy ve tvaru V je navržena tak, aby regulovala pohyb hlavy vašeho dítěte a zajistila jeho optimální ochranu při bočním nárazu a zároveň poskytla maximální pohodlí. Při čelním nárazu může síla nárazu způsobit, že se nepodepřená sedačka nakloní dopředu. Aby se tak nestalo, ochrana proti rotaci a podpěrná noha poskytují dodatečnou podporu a stabilitu, což minimalizuje pohyb sedačky. Ochranu proti rotaci lze také přizpůsobit úhlu opěradla sedadla, aby bylo zajištěno dokonalé usazení autosedačky. Autosedačky orientované proti směru jízdy poskytují nejlepší ochranu v případě čelního nárazu. Cestujte proto s dětmi tak co nejdéle. Každopádně DualFix iSize zajistí maximální ochranu po i proti směru jízdy. Omezení pohybu dítěte směrem vpřed na minimum je naprosto zásadní pro snížení rizika zranění hlavy, krku a zad. Právě proto jsme ve společnosti Britax Rémer vybavili ISOFIX naším patentovaným systémem otočného úchytu. V případě čelního nárazu systém ISOFIX s otočným úchytem nasměruje sílu nejdříve dolů do polstrování sedačky a poté s menší intenzitou vpřed, což podstatně snižuje síly působící na vaše dítě. Díky integrovaným konektorům ISOFIX je sedačka DualFix iSize vždy připravena k použití a je bezpečně a pevně uchycena ke kotevním bodům vozidla. Pětibodové pásy s měkkým neoprenovým hrudním polstrováním chrání vaše dítě ve všech směrech nárazu. V případě nárazu rozloží bezpečnostní pásy sílu nárazu na 5 bodů, 2 na ramenou, 2 na kyčlích a 1 na sponě mezi nohama. Při správném utažení brání pětibodové pásy v pohybu a udržují vaše dítě bezpečně usazené v ochranné skořepině sedačky. Sedačka DualFix iSize je vybavena technologií Sight Inside, která odvádí sílu nárazu od vašeho dítěte a pohlcuje energii. Měkkými polstrovanými bočnicemi, které chrání vaše dítě. Opěrkou hlavy ve tvaru V, která reguluje pohyb hlavy dítěte. Ochranou proti rotaci a podpěrnou nohu, které poskytují dodatečnou podporu. Systémem ISOFIX pro bezpečnou a snadnou instalaci. Systémem otočných úchytů ISOFIX pro snížení síly nárazu. A pětibodovými bezpečnostními pásy pro zajištění vašeho dítěte v autosedačce.
Autosedačka Dualfix iSize je navržena tak, aby rostla společně s vaším dítětem. Řada inovativních vlastností zajišťuje bezpečnost a pohodlí. Novorozenecká vložka poskytuje dodatečnou podporu a komfort již od narození. Po jejím vyjmutí se prostor v sedačce zvětší. Více prostoru pro nohy umožní nastavitelný systém ochrany proti rotaci. Výška opěrky hlavy a pásů se nastavuje společně pomocí intuitivního pohybu jedné ruky z přední části sedadla, což zvyšuje její praktičnost a snadnost použití. 12 sklápěcích poloh, 6 po směru a 6 proti směru jízdy, včetně ergonomicky ploché polohy lehu, poskytuje neustálý komfort jak pro novorozence, tak pro batolata. Jednoduše řečeno, autosedačka Dualfix iSize roste s vaším dítětem od narození do 4 let. Vložka pro novorozence poskytuje dodatečnou podporu pro nejmenší děti. Opěrka hlavy a pásy jsou snadno nastavitelné a sedačka má 12 sklápicích poloh, včetně ergonomicky ploché polohy lehu. Dualfix iSize je kompatibilní se všemi vozidly se systémem iSize a s většinou vozidel vybavených kotevními body ISOFIX. Sedadla se systémem iSize lze poznat podle speciálního loga přímo na sedadle nebo v příručce k vozidlu. Instalace na sedadla bez systému iSize, viz seznam vozidel. Shrnutí. Dualfix iSize nabízí celou řadu vlastností, které vám i vašemu dítěti zajistí bezpečnost a pohodlí. Flexibilně roste s dítětem od narození do 4 let a poskytuje maximální komfort pro všechny věkové skupiny. Otočení o 360 stupňů pro optimální pohodlí a bezpečnost. Jedinečný systém s technologií Sict Inside, vylepšenou ochranou proti bočnímu nárazu. ISOFIX s patentovaným systémem otočného úchytu. A s velkou rezervou splňuje bezpečnostní požadavky současných norem. Autosedačka Dualfix iSize od společnosti Britax Rémer. Pro váš klid na každé cestě.